Ahoj lidičky, vítejte na mém YouTube kanále. Dneska si ukážeme ohledně zahrady, jak postavit zahradu, co všechno pěstovat, jak to pěstovat, co k tomu používat. Minule jsme si právě ukazovali, jak se vaří. A tady vám vlastně ukážu, co vlastně používat k tomu vaření. Co je ideální pěstovat. Takže co tady máme? Máte tady vlastně nějakých 22, 25 druhů semínek, co se dá vlastně všechno pěstovat na zahradě. Můžete vlastně pěstovat jablka, vodní melou, mrkev, kukuřice, okurka, jo, fíky a tak dále. Jo. Máte tady vlastně i rajčata, chili papriky, citron, tabák můžete dokonce pěstovat, jo, rajčata, papriky, brambory, cuketa. Jo, máte tady vlastně i cibul, špenát. Máte tady dokonce i kanabis. Jo, hlávkový salát, brokolice a tak dále. Co se jakoby nejvíc, co se je lepší jako pěstovat, tak je paprika, brambory, čili papričky určitě, nějakou tu mrkev, jablka, salát. Ještě možná tu brokolici. Cibul a česnek určitě. To bych doporučoval. Takže dál, co se používá, to hnojiva. Buď máte jakoby organické hnojivo, a nebo máte už jakoby upravované hnojivo. A co se používá, nebo co budete potřebovat, je vlastně konev, nebo můžete použít jakoukoliv láhev, ale to už je na vás. Doporučuji motičku, protože když máte plevel na zahrádce, tou motičkou to rychle zděláte. Pak tady máme různé přípravky. Zde máme vlastně přípravek na hubení hmyzu, nebo ne hmyzu, pardon, na hubení toho plísně a různých bakterií. Ten žlutý pak máte vlastně, ten pesticid, to máte vlastně pak na ten hmyz a různý škůdce. A to je ten zelený, vlastně pak se používá na plevel. Ale to funguje jenom dočasně, to postříkáte a máte pak třeba nějakou dobu klid od plevelu. To nemusíte většině okopávat. Tak, co se týká zahrady, když dáte vlastně building, tady, garden. Tak zahradu, pacha na to, zahradu můžete postavit pouze jednu na vlajku. Nedá se postavit třeba tady jako čtyři čtverečky, to nejde. Takže si musíte rozmyslet, co budete pěstovat a kolik to budete pěstovat. Protože základní pole, co je, je to ten čtverec. A dají se do toho zasadit pouze jenom 4 sazenice. Takže si musíte rozmyslet, co budete vlastně pěstovat. A jak to bude veliký. No, tak vlastně, když postavíte zahrádku, hned se vám tam udělá plevel. Když chcete ten plevel, tak vidíte sami, že to strašně dlouho trvá. Vezmu tu motičku.
A ten čas je mnohem rychlejší. To doporučuji mi tady tu motičku. Člověk ji ani nemusí jakoby hledat. Dá se i vyrobit. Tak asi hezky očistíte tu zahrádku. A ona zase jako výroba ty motyčky nejnáročná. Dva šrouby, dlouhý klacek, dva skrepy a toolbox. A máte to. Tak já se potím. Ale ne. Co slíkneme. Další, co budete potřebovat, je opravdu jakoby jedno, který hnojivo si vezmete. Až to sem nevejde. Tak, takže, a my si dáme sázet brambory. Můžeme ty jablka, mrkev, salát, cibul, snack. Čata, priky, to tu ne. Tak, radnější. To sázení je strašně dlouhý. Když si zmáčknete tab, tak se vám pak ukáže vždycky ten čtvereček. A co všechno potřebujete? Potřebujete semínka a potřebujete vlastně to hnojivo. Kdyby si vezmeme mrkev. Nevím, proč to vývojáři udělali strašně dlouhý, ale potrvá to. Ono, když pak máte velkou zahradu a než tam dáte 30 semínek, tak je to akorát tak na cigáru. Takže opravdu tohoto se mi trpělivost při tom sázení a počítat s tím, že to zabere nějaký čas. Té semíka máme, vstupíme dál. Vezmeme papriky. No, když se zase podíváte jakoby do těch kuchařek a chcete jakoby pak něco vařit. A pak zjistíte, co potřebujete. Potřebujete cibulu,
To se taky jen tak jako nenajde. Jo, tady zase potřebujete papriky. A když těch kuchařek máte víc, tak je tam samozřejmě více receptů, to jsme si ukazovali v minulém videu. A tam se dá vlastně pak podle toho zjistit, co všechno potřebujete. Když chcete vlastně udělat ty špízy. Pak konkrétně nic. Ale tady taky potřebujete houby. Tak houby se najdete jako v lese. Se ani tady pěstovat nedají. Ale ta paprika je tam docela jako hodně často, no. Že mrkev, to je vlastně základ do polívek, jo, paprika je dobrá na ty špízy, saláty, jsou pak dobrý nějaký to obložení, jo, brambory taky, když pak chcete vařit nějaký ty polívky nebo ty omáčky, cibule taky. Česnek je dobrý, že vlastně to funguje jako antibiotika. Ne úplně, jo, je to taky přírodní antibiotikum. Ale zase, když se vypěstujete, tak pak nemusíte hledat jako léky a tady to. Je to pak dobrý mít, no. Tak, rajčata. Trošku nevyšlo, ale to je jedno. Vezmeme si hnojivo a to je teď mnohem rychlejší to hnojivo. Tak jak jste viděli, tak je to fakt mnohem rychlejší. Nevím, jak prostě vyváři udělali, že to hnojivo je rychlý, než to sázení těch semínek, nevím. To je takový ten základ. Teď ještě potřebujete semínka zalejt. Máte dvě možnosti. Buď si postavíte studnu, tu studna jde taky postavit jenom jedna na vlajku, a nebo si postavíte někde u vody, což je ideální. Když se vezmeme konev. A se přepnete do prvního pohledu a podržíte pravý tlačítko myši, tak vidíte, co tam máte zasazeno, jaký tam jde slunce a kolik to má vody a jaký máte hnojivo. Se podíváte. Ne všude.
Škoda. Vlastně vidíte na tom, jak ty bobky jsou pak... Takže to mění pak barvu a jde víc do hnědý. Je to hodně náročný na vodu. Takže doporučuji si to postavit někde fakt u vody. Protože ty studny se zase až tak rychle nedoplňujou. To všechno zalitý. No a teď počkáme, až to vyroste. Což to trvá dlouho. První den už vidíte nějaký výhonky, druhý den už jak to krásně roste a třetí den už se dá krásně sklízet. 24 hours later. Tak, uběhlo nám 24 hodin. Podíváme se na naší zahrádku. Vidíme, že už tady něco vyrostlo, máme tady nějaký plevel. Si dáme do první. Tak tady vidíme, kolik je vody. Je to super. Nějak ani zalivat nemusíme. Vypadá to, že naše rostlinky jsou v pohodě. Protože dole máte vlastně napsáno tu kondici a tam, kdybyste měli nějakého škůdce nebo plíseň, tak by vám to tam napsalo. A to zatím vypadá, že jsme bez plísně. Takže je to dobrý. Takže dáme jenom plevel na stranu. No, ale tady to vypadá... Se nám tady neuchytilo semínko. Říkám, že ne, všude se to chytlo. Rajčátka ty nám asi porostou. Chytlo se nám jenom něco. To markev tady takhle nějak je. Ale tady máme brouka. Tady máme nějakého škůdce. A to je ten žlutej. Žlutej je na škůdce, bílej je na plíseň a zelený je vlastně na ten plevel. Tak dáme aplikovat. Jako můžeme to aplikovat na všecko, ono se jako absolutně nic nestane. To vlastně jenom taková jakoby prevence. Brambory. Tady měl by být salát. Tady je jabloň. Snad z toho něco vyroste. Ale vypadá to, že spíš asi ne. Že by tam měly být takovýhle výhonky.
vezmeme konev, to trošku prolijeme, celkově nic nestane. Důležité je pořád tu zahrádku kontrolovat. Aby měla dostatek vody, dostatek světla, kontrolovat, jestli náhodou. Tam jsou nějaký ty škůdci. Říkám, no, ta zahrádka je docela jakoby hodně náročná na vodu. Takže ideální je to fakt to postavit u nějaký vody. Nějakýho potůčku malýho nebo rybníčku. Hlavně ne u moře. Zasadíme to tam znovu, no. Co jsme to tam měli? Tady to. Uvidíme ta jabloň, jo, jestli vyroste nebo ne. Tím tam nevidím žádný výhonek. Máme se jak poslední 2%. Tak to takhle hezky zalejem. Jo. Takže jabloň nám nevyroste. Jabloň nám nevyroste. Sadíme ještě jednou tu jabloň. No a za další 24 hodin už by to mělo jakoby vyrůst, ten zbytek, a už by se to mohlo i sklízet. Tak. Se podíváme, hele, vody je tam dost. Snech ten se asi chytil. Paprky tady máme. Rajčata taky máme. To je ta karotka. Já možná vyrostanu. Tak uvidíme. Tak počkáme další 24. A uvidíme, co z toho vyroste. 24 hours later. Takže lidi, máme tady další den. Byly nám vlastně už 2 dny. A zahrádka se nám krásně rozrostla. Dáme jenom ten plevel na stranu. Jabloň tu jsme vysazovali trošku pozdějiš, ale roste. A salát tak hezky. Tady máme brambory. Tady máme česnek. Cibule, to se nám asi neuchytila, jak koukám. Máme tady rajčata, máme tady paprky. Pičku tady máme hezky. Nic není napadeného.
Vody je dost. To pršelo. Dobrý. Kde jde se, bratu? Jo, jde. To mi to neukázalo. Pryčky tady máme. Taky. A jo, ne. A co rajčátka? A jo. Jedno, nevadí. Snek. A, dobrý. Bory. Hezký salát. No, na jablon ještě musíme počkat. Takže pokud se o tu zahrádku staráte, zaléváte to pravidelně, koukáte, jestli to nemá nějaký plísně nebo jinou havěť, tam to krásně vyroste a máte co jíst. Takže jinak doporučuji sehnat si nějaký ty kuchařky, podívat se, co potřebujete na to vaření, pokud vyloženě nebudete mít zahrádku na to vaření, tak spíš bych doporučoval sázet mrkev, rajčata, salát, brambory, jabloň, no cokoliv, co se dá jíst, jakoby syrový, okurky, jo, taky můžete jíst. Ale pokud chcete mít zahrádku na vaření, tak doporučuju ty kuchařky a podle kuchařek sázet. Protože ne vždycky to najdete. Takže pro této video by to bylo všecko, já doufám, že vám to pomohlo a pokud se vám video líbilo, dejte like, po případě odběr, komentář, co byste chtěli vidět dál, se a čauky.